dneska vám dáme radu na Velikonoce, jak na to s pomlázkama. Že Po první pomlázku vám představíme tuto. jen tak narychlo, To je pomlázka z rákosí, že jo? jen tak narychlo, jen tak. A to je vlastně, to máte na přítelkyni, když se s ní nechcete rozejít, tak ji prostě takhle švihnete. Jemně, A ono jí to prostě nebolí, je to lechtá prostě. Míří. Jeb. Nevadí, si vypadne. Pak tu máme jen takovou lehčí. Bodovačka na rychlo. Chcete zmlátit více lidí najednou a nechcete k ní moc blízko. Tak je tady ta, jedna lehčí, žácová, jako s tou už to bolí, chytnete takhle a prostě, ona ne. Je na jedno použití, dá se. Je na jedno použití, takže jako zahodíme. Další pomlázka je taková klasika, že jo? To má dneska každý. Klasikéry, Ale klasikéry. je účinná, ale to nechcem. Takže dobrý den, připravili jsme si tady pro vás lehčí reklamu, jak šlápnout do kaluže, když je sucho. A je to. Já jsem si pro vás připravil návod, jak se doma zabavit, když máte doma sklep. Teď vám ho předvedu. Já nemám doma sklep. To je všechno. Tady jednu takovou lehčí, když nevíte, kam si schodit. Jednu lehčí do kapsy. Vidíte, stuha je z bavlny, 100% bavlny, je taková, jen tak lehčí, takže jen taková lehčí prostě. No, prostě lehčí. Dál, když neumíte plíst pomlázku a chcete mít nějakou velice kvalitní, vytáhněte si kabel od počítače. Kabel, vole, prostě, kabel. Prostě stejně Ten to jistý. Pozor, když vám nikdo neotvírá, i když se díváte, máme tady překvapeně. Není to, není. Dál, tady máme pomlázku. Vypadá velice lákavě, je taková lehká, pružná a hlavně je v ní zapotený snadný dráz, čím vlastně vylepší kvalitu prostě. Aerodynamiku. No, když prostě jen tak cestou, jen tak větýku prostě, jen tak. Jsou i různé další typy pomlázek, například takové ty drsné, třeba fakt já nevím, Kmen stromu prostě. Řemdích, tyhle. Prostě klacek na tom hřebíky z každé strany, to už tak víte extrémní, tady to nechceš vidět. Nekouká hlava, to fakt. Jste nějak moc. No potom třeba lešenová trubka, že jo? No, taky no. Já, jo, no, ono je to hodně, ono je to dost. Ten kabel, hlavně když se potřebujete rozejít s přítelkyní, ten kabel vám pomůže jistý rozchod s přítelkyní. Jistý rozchod. Ale jako... Nebo pokud jste se s ní rozešli už a chcete mít hodně fakt klid, jo. Odkráhlovat. Prostě ten Prostě kabel od počítače, je to jasný, že jo. Ale dávaj tu bacha, je to nebezpečné. Švejkačky mám.